Tak, dospěli jsme do bodu různé, otevírám bod různé. Ano, máte se hovovat. Mohli nám si vzat, mohli mít dotaz, vím o tom, že dochází k nějakým změnám ohledně pronájmu koupaliště. Chci se zeptat, jaký bude další postup města týkající se pronájmu koupaliště. Ve středu je svolána rada města, kde se bude projednávat dopis, který se týká jeho obsah je velice stručný, je to žádost o ukončení vztahu paní Šárky z Volánkové dohodu. V podstatě de facto fyzicky oni ukončili ten provoz 4. září. A město má, nebo rada města má nějaký názor, nebo... Názor? Rada města... Tak já jsem dostala informaci, že současný nájemce ukončuje tu smlouvu a že město už ví. Tak jsem se chtěla zeptat... Město ví, že ji ukončuje, to... Ne, že město ví, co s tím dál, tak jsem se chtěla zeptat. Můžu se zeptat, že komáte informaci, že jsme tady s tím se známí, už ví. Já neříkám, že rada. Já to nechci nějak jakoby víc. Víc rozpitovávat, nicméně jsem se chtěla v dobré víře. Jasně, já si to jako, se naprosto nekonfliktně, já si myslím, že město asi ví, jestli můžu mluvit za radu města, která se ještě nesešla, protože ten materiál připravím to kůže ten dopis, je asi ví, že to bude chtít provozovat město dál, asi neví, že to bude chtít zbourat, že když nám chci vypovědět, tak město zřejmě asi bude hledat jiná, tak asi objektivní. Dobře, tak to je... Ale jako co myslíte, že město ví, město asi ví, že to bude provozovat se dál? Dobře, mohla být odpověď různá, mohla být odpověď, že pověří nějakého dočasného nájemce, nebo že vypíše výběr na nového nájemce. Já očekávala bych odpověď tohoto logiku, nebo město objektivní, když chce provozovat koupaliště samo. Jako se, jako rada se sedí ve středu, ne to, že? Dobře. My se zatím snažíme jako zaměstnanci s panem Zvolánkem nějak vyjednávat, aby ten areál předal v nějakém pořádku. To je jediné, co zatím děláme. Dobře.